Ahoj, lidé dobří. Tak dnešní nákup je nákup z našeho místního statku. Syn mi udělal servis na mém kole a já po roce a půl na to kolo sedla a do toho statku na ten nákup jela. Tak teď vám ukážu, co všechno v tom krámku na statku prodávají. Tohle si nechám nakonec, ale to už vidíte, to jsou husky. Hlavně z vlastní produkce, mléko ve skle. To už je dneska vzácnost, mléko ve skle. Takovejhle krásný malý bochníček kulatého chlebíka. Ale já už ten chlebík ochutnala. Ten je tak dobrý. A je to chlebík, který mě vydržel. No, že je to takovej malý bochánek. Tak to bylo akorát každý den čtvrtka toho chlebíka. 4 dny. A celý ty 4 dny ten chlebík byl měkoučkej. Měkoučkej. Jedno mlcání samozřejmě musí být. Hele, chlebík se nám skácel. Já ho dám takhle před to mlíko. Tak. Mlsáníčko. Pro babičku taky mlsáníčko. Tak a synovi za to, že mi udělal ten servis, tak samozřejmě to mlíko, on miluje mlíko k snídani a tohle je ve skle, čili zdravé mléko z vlastní produkce místního kravína. No a to je taky od nich vlastní produkce jogurty, ale ty jogurty jsou úžasné. Jestli si někdo z vás ještě pamatuje, dřív bývaly v podobných skleničkách jogurty a ten vršek byla tlustá šlupka, sražený, prostě vystouplý smetany. Hustý takový, že se to krájelo žičkou. Tak to mají tyhle ty jogurty taky. Nahoře veliký špunt ze smetany. Hustý smetany, která se krájí lžičkou. Tak to jsou jogurty. Teď vás musím takhle obejít, protože už tam nedošahnu. To jsem si koupila pro sebe. Mlsání pro sebe, mlsná babička. Utopenci. A maceška, tu já miluju od dětství, tu macešku miluju, já si ten košík přesunu sem. Tak. A teď tu zase máme vlastní produkci. To je pro syna, protože to je pikantní sírová pomazánka, já pálivý prostě nemusím. A pro mě dřív pikantní znamenalo, že to má výraznou chuť. Dneska pikantní znamená, že je to pálivý. Tak to je pro syna za ten servis. No, to je pro nás, pro všechny. Opět vlastní produkce. Máslo. Ohařský máslo. Tak zase pokračuju s vlastní produkcí. Zakysanka. Ohařská zakysanka. Tak. A poslední záležitost. Opět vlastní produkce ohařský tvaroh.
Ty zakysanky a tvarohy mají buď půlkilový, nebo takhle čtvrtkilový. Což je fantazie. I jogurty. Jogurty bílý mají taky v půlkile. Čili půlkilový mají bílý jogurty, tvarohy a ty zakysanky. No mně zatím to stačí takhle. Tak lidé, dobří. A teď tam šoupnu takhle ty housky. No, tak to jsem asi neudělala moc dobře. Tak počkat. Tak to napravíme. Tak. Teď je to ono. Tak, abyste viděli. Celý náš nákup. Z Ohařským lékárny. Co tomu říkáte? Já jsem nadšená. Já jsem tam nechodila, protože jako s těma nohama už mám problém. A je to pro mě dost daleko. A potom ten košíček už má taky nějakou váhu s tím nákupem, takže to pro mě bylo moc náročné. Ale takhle s tím kolem. Fantazie. Tak lidé dobří. Ahoj.